Sakra. No to je na posraní. No. Jedna hodina je k posraní nudná. A co dělí? Why not? OK, no problem. Dobrý ty šašku, ty vole. Ty jsi se nerosekal? Já jsem se nerosekal, já to přežil. Tak, to si děláš srandu, ne? Tak, ne. Nedělám si srandu, myslím, to jsme tady vážně. Němci vymysleli novýho Tigra, ne? To víš. Tiger V14. Tiger A1, ne? A jedna Quattro, když už. Ne, počkej, tohle není Quattro, to má nahoře jenom napředek. To je Tiger City Edition. Tak to jsem nevychytal. To ne. Oh no. Drifting like a boss. Like a slap. Like a slap. Jo, why not? Why not? Weberka mi skočila do tosti. Poslední 9 kontrolních bodů, 8. Nebo v rejdomě. I have idea how to solve it. Let's crash it. Yep. Jsem rozbil plot, sloupy, naboural jsem letadlo. Takhle se to dělá v Rusku. Koupí si německý auto, pak ho dorobí. Řecky. Oh yes. Takhle se jezdí s Audi, no, ne to tvoje. Rozbil jsem mi display na 2 týdny, to dám se sebe. No. Tak co, už ti to vrátili? Konečně. Ne, nový budíky tam musí. Počkej, to ti to po 2 týdnech ještě pořád nevrátili. No, tam přišel borec a povídal. No, taky nevím, co s tím. Tak vyměníme celý budíky, říkám. Tak to je super. Jsou debilové. To bych si to asi od nich vzal. Ne, dobrý, rychlost si odhadnu. Vystračím ruku z okna, ale odhadnu podle toho, jak je mi zima. No, čekaj, sejím auto. Já. A je to tak. Mám medvěda, já jsem spokojený. Celeste bez. Je, ale čím díl takhle na ten model toho auta koukám, tak tím víc mi přijde nepraktický. No. Jako, že by prostě na český silnice nemohlo fungovat. Pojistná palačinka. Taky se říkám. Nejlepší, jak se v tom víru posmívali těm dveřím. A by, škoda, že jej nevymyslel nějaký DLCčko, Czech Tour, jako český silnice by to přidávalo do hry. A ne po hranici. Ne, asi. Jakmile bys na to měl s něčím jiným než offroadem, tak bys skákal na tom jejich novým fyzikálním engine. Teda pardon, starým fyzikálním engine. A je tak fyzikální engine, nebo kriterium, nebo jak se jmenuje u té. Ne, a já jsem to přestřelil. Šajze. Závod připravit, super, že jsem rozstupený. Já jsem tak připravený, tě, až mám rozstavený elektrony. Wow. Já ti to rozpumpuju. Tak jo, tady už to mám vyzkoušený, kudy je to nejrychlejší, protože tenhle závod jsem singlujel asi 10x. Nebo závod, tam musíš udržet určitou průměrnou rychlost. To je. A ono, když to jedeš s nějakým, já nevím, prostě s něčím hodně rychlým, tak ta rychlost je nastavená asi na 260. A to je prostě nemožný. Impossible. Nerolím. Ne! To se nevidí. Víc, co? Jo, ještě mě rozsekalo vajíčko, why not?
Why the fuck not? Ježišmarja, on je to fakt tenhle. Jo, jedeme přesně po tý dráze, na který jsem měl ty. A tak když nemáš vlastně omezení na minimální nebo maximální rychlost, tak je to v pohodě. Akorát trošku rally, ale jinak. Super, že jdu si s protiákem po poledí. To je ono. A rovnice, jak si vidím. Břichem břešlo. A jedeme, nasadíme si pěkně. 300. Hora. Ještě by to se mohli přidat na český traktor. Ale ta průměrná rychlost 250, to se tady udržovalo fakt blbě. Ještě potom je šli fízly. Ty tě dodělej hned, víc. No tak hlavně, to jsou prostě kamikaze, severové, fuj. To je, prostě on s korvetou najede před tebe a zastaví. A teď on jdeš 300, co s tím máš asi tak dělat? A už mám vychytaný tady, vypovědě. Ano, tak já jsem to nakonec nějak taky dal, ale prostě tam jsou naskriptovaný tak, aby vyjížděli přímo před tebe, že? No jasně. Prostě najedeš na virtuální menu a máš tam fízle. Burn that shit. No díky, ty vole. Ty bys zasloužil prokopnout prdel, ale žádný demoličtě, ty nebude. No dobrý, co bude dál. Vystavena pokuta favorit, super favorita chci, ty vole, tady. To mají dát do Need for Speed, ne nějaký trapný Mercedes, ty vole. Fáčko. Německou židli. To nikdo nepotřebuje. Zvolí tam toho Land Rover. Pouze SUV, no. Ale jo. Ale jo, jeden závod bude retardovaný. Všimněte si mé super SPZ-ky. Co tam máš? M4G0R pomlčka 01. Magor. Yep. Exactly. Já. Yeah. Vyblikl mě radar 161. Pokaždý, když jedu autem, tak jezdím víc. Super. Jeď ty traktore, ty ve, ono to jede 218 a to je všetko. Víď, to má V8 do prdele. Za větší rychlost se připlat. Aha, jasně. Za další rychlostní stupeň. Jo. Po potvrzení platby se vám odemkne 9. rychlostní stupeň. A další flaška nitra. Ne, asi. Asi go. A plazmový pohled. Ne, Land Rover Star Trek Voyager. U EA, když máš prachy, máš všechno. To ano. U EA, když máš prachy, tak máš vítězství i v multiplayerových hrách. Ne, asi. Čím B40 budou plazmový zbraně ve Zvězdných válech. To je B4, mi ani nepřipomínej, to byla taková píčovina. To co ukázali, ne? Oni tradičně multiplayerové hry první prezentují single player, to jsou prostě takový šašci. No. A nejlepší, no. Jak úplně účelně cenzurujou jeden nejmenovaný kanál. Určitě všichni, co nás sledují, vědí, který, protože teda ty kolem toho taky nadělali slušný ramblajs. Ale je to prostě směšný, jak se EA takhle zachová proti lidem, který, dejme tomu, poukazují na chyby v jejich hrách. To je prostě, kudy nás to vede. No, přes pole. Jasný, skoč si Hollywood, like a James Bond. To mě dostalo jak ve Skyfallu, viděl jsi to? No jasně. jak tam s tím Defenderem, ne? Jeli vedle toho vlaku, to je ono, to jede 160, když pouká vítr dozad. A tam s tím hnali vedle vlaku, v pohodě, na rozbitý silnici. Já jsem s tím jednou jel na tankodromu, tě, s rodinem. A jako jen tak jsme se s nimi blbli. Jako není to snadný a na té oranici, co s tím jeli oni v tom filmu, tam by jeli tak 50-60 víc. To je hlavně. A jinak tým BF40, jo, grafika je docela zajímavá. V tým BF40 je hlavně grafika úplně takovej přesvětlenej Warfighter. No.
ale bylo tam vidět dost věcí z původního Frostbite, ze dvojky, to bylo hodně věcí, ty dodávky a auta. No, hlavně ze trojky, že jo, ty ujíčka. No, kudy to jdem. Sakra, ne, seru na to, budu metro. Seru na to, budu kloka. Prostě EA je barda sráčů, všechno dokážu jen posrat. To pacha, aby nám nespoň zraní tě, pozor. No, jasně. Když kvůli komu máme ten copyright strike, že jo? No, protože EA, nelíbilo, že jsme ukázali footáž, no jo? Tak se mohli posrat. Neděláš nic. Počkej, to už máme všechno? Asi. Snad to je, ne? Takže... Jo, máme všechno. Máme. Kolik nám zbývá? Asi všechno dojetý. Ty je času dost. Hele, tak ještě dáme. Kolik máme teďka odjetých minut? Odjetých minut? 25. To je cajk. Vlastně 26. 26 to je tak akorát vlastně. No, tak. OK. Tak ještě si dáme head to head, ne, tady na té rovince. Jeď na druhou stranu. OK. A s něčím pořádně rychlým, počkej. Co tam máme? Něco, co máme oba. Lamborghini, to třeba, jistý. Třeba nechci Lamborghini, s tím už jsme dneska jednou jeli. Co třeba s Fordem GT? Já si dám Karedu. OK, já si dám Ford GT. Because America, je to dělaný s ocelí. Jako celé. Jak pneumatiky dělané s ocelí. Řekl jsem head to head. Tady na této silnici head to head, OK? Jo, jo. To půjde. Hele, tak já, úplně, tak já jedu. Úplně po tý, já taky. A na tu žlutou čáru, jo? Jo, no. A tak... Při svojice auto. Super. Mám tvoje auto. Jak to, že nemám tu SPZ-ku? Já chci tvoj SPZ-ko. Demoliční derby. Tě roztlačím. Schválně, jestli se tě stihnu držet. Tak OK. Jinak já jezdím na klávesnici, Sobíček jezdí na Xbox kontroleru. Nemýlím se? Jo, jo, přesně tak. Můj kontroler špatně skončil, takže řekněme, dal by se použít jako těžítko na papíry, ale jiný použití nepřichází fungovat. To moje, tím mojím se za tebou v krbu. To už by nefungovalo nějak jako těžítko. Nějaký ten Volkswagen nejezdí, ale Volkswagen Beetle. Skočím do zdi. OK. To nevyskočím. Na to. No, vyskočím to. Epic. OK. Seru na to, budu metro. Spadlo mi to, se nevybral. Počkat, já už se tě nedržím, já už jenom chci to, to je jedno. Ale mohli bychom to zaseknout, kolik to máme? 23, začínali jsme v 22:55, to je tak akorát. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo. Sobě taky řekni něco, já jsem jo, díky moc, že jste se dívali, koukejte se dál a když se to bude líbit, uděláme třeba další videíčka. A děkujeme za 4500 odběratelů. Jo, to je fakt, to je super. To je asi nejdůležitější, úplně úžasný. Tak se mějte u dalšího videa, čau. Zatím.